Proč máme do hajzlu na sobě tyhle ty plavky bikiny? Ježiši, kámo, ne. Maria. On to má curse of binding, ty si to nemůžeš sundat, takže musíme mít na sobě celou dobu bikiny? Pán Bůh ochraňuj. To háje! Já jsem Šuvrýka a dneska došli videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další zase Tycoon, tentokrát Waterpark Tycoon, takže dneska lidi budeme si stavit náš vlastní vodní park, kde prostě budeme mít různý nějaký zase tyhle ty takový ty atrakce a podobně, který si budeme moc vás zkoušet. Už jste viděli něco podobného, když jsme si stavili s Martinem svůj vlastní Luna Park v Minecraftu, takže tohle bude něco podobného a jak si můžete všimnout, máme krásný plavečky, viď Martine? Ano. A je to kráso. Je to krása prostě. No, takže tak, nemusíme to vrhnout lidi, pokud se vám bavili, kolik videu, čerte like, kdo znáte, chtěme 1000 likeů, bude to super a jdem se do toho vrhnout. Zároveň tady máme, že you can kill your enemy villagers, samozřejmě jako minule. A right click your enemy villagers with the coin for a chance to bribe. Počkej, takže bribing cost 5 gold. Je vlastně, že zase můžeš je přehodit k sobě, ale tak na to dělat asi nebudem, ne? Ne, to ne. Na to kašlem. Takže asi tak, buy better parts, jasně, aha, klasika, prostě to jak to bylo předtím. Ok, right click to gate, 3, 2, 1, teď. A máme to otevřený, ok. Takže co teď? Co teď na začátek můžem koupit? Za 50 goldů si můžeš koupit tady nějakou fontánu. Jo. Dobře, za 5 goldů můžu si získat tady nějaký, takže počkej. Kámo, oh! To je top! Nice! Oh nice! Takže prostě takhle můžeme tady jako jezdit, počkej, ale on mi to nechce pustit, dobrý, jsem si říkal, sakra. A získáš za to jako navíc goldy, což je docela fajn. Nevíme za kolik tam je další věc. Za 75. Za 75, takže ještě musíme mu dát oba dva tady s Martinem teďko tady jako chviličku vydělávat prostě cash. Aby jsme mohli teda upgradeovat, no. Takže ještě jednou dolů a já už tady mám teda villagery, kteří teda dáčko mi tady jdou vydělat peníze a jdou instantně koupit za stováka. Počkej, já koupil rovnou za stovku. Koupil něco za stovku? Jo, co to sakra je, já jsem omylem kliknul ty na stovku. Ty jsi koupil ty jsi koupil dětský bazének asi. Jo, čuš na to. Já tam mám, počkej, v tom dětském bazénku mám creeper a se skeletona. Ježiši Maria. Jak to funguje, hele. Oh, kámo. Čo má to? Já tady mám děti. Oni jdou po mně, oni mě zavíjí. Tak to radši nechci vidět. Co to je? No ok, lidi, měl jsem tady teďko menší hovor, takže jsem teďko to musel nějak pozastavit. Jinak, Martine, na co si teda všechno přišel? Martin tam mě něco říkal o tom, že tady jsou včely. Jo, jsou tady včely, který můžou útočit na tvoje zákazníky, no. Přesně tak. A jak je můžeš povolat? Jak je povolat? Oni se instantně spavnou teda, jo? Oni se automaticky spavnou. A začnou útočit na ně. Ok, a jinak koukám, že můžu zase kupovat ještě swordfish a takhle, prostě ok, zajímavé. Jinak já jsem si teďko nakoupil zase další atrakce, já už mám všechny ty, co jsou nahoře, koukám, Martin to má taky. Což je velmi dobré. Počkej, mám furt 95 coinů, já pořád potřebuju tuto stováka, dělej. Tak, dobrý. Vážně mám, kámo, mečouna. Ano, máme mečouna jako meč. Ježiši Kriste, myslím si, že tady ten Tycoon Martin asi nejspíš dneska vyhraje, protože jak jsem měl prostě tady ten hovor, tak Martin to úplně nahrál ty prachy a už to jelo. No. Snažil jsem se tak moc si je nenahnat, no. No, nevadí, ale ok, já se jdu kouknu na ty atrakce, co to tady teda vůbec reálně máme, zároveň teda jsem tady spavnul teda včela, takže včelo, běž pryč, dobrý. Co to tady mám? Mám tady horkou výřivku. Ano. Co? Vážně mi to řve relax? Relax. Relax. Ježišmarja. Relax. Víš, co je nejlepší? Relax a do toho tam jde po mně ta včela, víš co? Relax. Bože můj, co tohle to je. No nevadí, takže tohle bychom měli. Ok, co tady máme teda za další ještě věc? Koukám, co to je? Nějaký jídlo? Jakože... Jo. Hot dogy, ne. Chicken fries? Ok, nebo speedy soda?
Ano. Ježišmar, tak aspoň jsme rychlí. Paráda. Jinak, to můžu vyhodit. Ještě tady mám teda nějaký teda tobogánek, tak na to koukám, tak se mi to teda udělalo. Jmenuje se to Flight of the Bumblebee. Jestli mi teďko najednou budu mít nějaký transformery, tak nevím, co budu. Ale ne, vypadá to dobře. Jako prostě klasický tobogán. Jasný, no. Nevím, jestli to zkoušel. Neskoušel. Já jsem teď tady nějak ty atrakce ještě neskoušel, no. Vypadá to dobře. Za kolik za to dostaneš? 7. 5, myslím, že tam taky bylo, nevím. Myslím, mi přijde, že za každý dostaneš 5. Ale nevím. Nicméně teda ještě já tady na to koukám, předtím jsme tady měli ty děti, a tak s těma dětma máte teda fakt jako divný, když tady do tebe instantně bouchají. V tom dětském bazénku, víš co myslím? Jasný, no. Ty jsou fakt divný, hej. OK, no nicméně, potřebujeme teda další věc, potřebujeme teda akvárium. To akvárium bych celkem bral, to je za 300, nebo Serpent Spout, což je taky za 300. Já jsem teď v akváriu a to dává 10. Oh. Až takhle, jo. Takže takhle Martin teď jako vydělává peníze. Ano. Tak to počkej, tak já se to taky kouknu teda možná na tento bogán, jestli to teda nevydělává víc nebo jako jak, ukáž. Jo, 7 goldů. Fakt, že jo, měl si pravdu. Ano, a jakmile hned vyjedeš, tak můžeš jít zase. To je docela cool, ale. To je docela dobrý, jako takhle to vydělávání. Nicméně, já jsem si ale teda už vydělal těch 300, takže já si půjdu teda na to akvárko. Na to jsem reálně počítej, to je obří. Na to jsem fakt zvědavý, díky dásu, co tam teda budeme moci jako dělat. Ukaž to. Seed aquarium za 10. Oh. A tak to je na féra teda celkem cool, to akvárium. Jak se to otáčí samo. To docela vydělává peníze, teda bych se ti přiznal. Když teda během chviličky prostě dostaneš 10 goldů. Ne, asi. To je velmi dobré, velmi dobré. Potřebujeme ale ten barvečko získat teda 300, tak to bude docela teda trošičku na deal. Nebo to by se mi tady měli teda ráno asi možná spavnout teda nějaký zase další villageři, abych teda vydělal nějaký peníze, protože mi přijde, že se toho moc teda jako nespavnuje zatím. No spavnuje, no. Počkej, já zkusím přeplatit. Já tady mám včer. Co takhle, kdybych zkusil přeplatit tvý zákazníky? Ne, teď jsme si řekli, že... Ne, dobře, dobře, já si začínám kuře. Potřebuji teda... Dej si kuře. Ano, Kentucky Fried. Přesně tak. Tak jo, ok, dobře, takže... Fajn. 300 potřebuji. A pak je tady nějaká dokonce atrakce. Surfs Up. Takže to bude něco se surfařema. Jestli se mi teď teďko najednou instantně objeví nějaký surfaři v těsných plavkách, tak to nechci. To fakt nechceš. No, ok, hele, já už ty 300 skoro budu mít a koukám, že tady dokonce máme zase nějaký zase ty, jak se tomu říká zase, no Angry Bees prostě, že tady máme zase další. Včelky. Moji ty včelky teda odhánějí prostě naše zákazníky, takže já ty včelky jdu instantně teda pozabíjet, protože to fakt ano, jako nechci. Ano, já taky na ně jdu. Čelky, pojď sem. Pojď sem. Ještě, tak, paráda. Tam bude další Angry Bee, takže rychle. Jinak já už mám pro info skoro 350. Za chviličku budu mít, ale za ty 300 teda koupím ten nějakou další atrakci. Ty asi teda šetříš ty na další taky, ne? No, za ty 400. Já jedu na Surf Up, ale teď bych už měl mít prachy. Koukám. Serpent Spout. Kupuju to, uvidíme, co to bude. Kde se to objeví? Daj to. Tak. Ukaž to, co to sakra je ten Serpent Spout? Mě zajímá, co je ten Surf Up. Tak. Martine, co je ten co to sakra? Vy jako máte prostě zbarvit ty tři bloky do modra? Ano. A to je všechno. Jo, to je tady ta, no, tak. No do tmavě modra. A... VTF, co to je za nějakou minihru, nebo dejme tomu nějakou atrakci v nějakém vodním parku? Co to no je? Prostě vodou musíš zapnout ty světla. No jako jo, já to chápu, ale to, za to je to atrakce. Za to bych asi prachy nedal, teda bych se přiznal. Ale někdo za to, někdo by dal prachy za tvý členství, takže... Dobře, no tak... Okej, okay. To se dělo, no. Mimochodem, dole máte tlačítko, připojit se. Ano, přesně tak. OK, nicméně, je další Angry Bee, rychle pryč, s nima, dobrý. Další dvě jsem tady zabil. A
mám 279. Škoda, že nemůžu zabít Martina. Můžu! Oh! Prosím, ať z něj vypadnou peníze. Ne, nevypadnou. Tak nic. Nebo počkej. Cože? Počkej. To půjde. Ne, běž s tím štítem do háje. Jak to, je zmetek, ne? Jo! Sakra. No, ale mně to se nepomůže, takže v pohodě. Počkej, ne. Jo? Ty jsi měl 500, ale ty jsi to koupil právě ten štít, viď? No. Aha, dobrý, tak já už jsem si právě říkal. OK, surf's up, jdeme teda na ty surfaře lidi, jo? Jestli tady budou tyhle těstý plavky, tak to bude špatný. Ne, jdeme se na to kouknout. To je někde vzadu, co? Někdo by to tam mělo být, no. Jo. Takže fakt budeme jako za surfu? Zkoušel jsi to? Ne, ne, no nebudeš na surfu. Jo, to jsou tyhle ty vlny. Jaj, tak to nic, já jsem teda čekal, že to bude lepší, no, tak nevadí. Takže vy se můžete 10 sekund, nebo kolik to je, se můžete topit a je vám to úplně jedno. A nemusíte prostě to nějak hrotit, jo. Přesně tak. Ach, boha, no nevadí, no, takže prostě tady budeme chviličku takhle si vydělávat penízky. Jako u mě už jedou, no. Jo? U tebe to už jako jede, jo? Jako, není to špatná atrakce, no, mám ale... krásnou cestu. Ty seš zmetek, ty už jsi koupil cestu, jo? No, kolik stála, kouknout. Kolik stála cesta, prosím tě? 350. To je zase takhle v pohodě, já bych čekal trošku víc. Ale to je ta druhá. Pojď, co? Pár upgrade za 150, počkej, co já nemám ani tu první? To je zmetek, potřebuji prachy, dělej. Někdo běžte nějakou atrakci, šip, šup, ne, ne. Zmetku. Ten zmetek, on prostě mě chce zabít, já to vím. Kurňa. Jo. Sakra. Dobrý, mám to koupený. A ah, bože, jo, jen běž po něm, jen běž po něm, zabij si ho. Tak, já jsem dostal, náhodou za ty Angry Bee dostáváš prachy? Fakt? No. Tak počkej, to já jdu tady zabít se tadyhle to vzadu. Teda pokud to nepřejde, prosím, pojď za mnou, pojď na mě, pojď si mě zabít, rychle, pojď si mě štípnout. Dobrý, mami, nice. Ty krásu, 200 už mám, to jak je to rychlejší ta cesta, tak je to daleko rychlejší a je to lepší. Máš pravdu, Martine. Za 350, ano, ty krásu. Tak. Aspoň, že takhle to mám. Ty krásu, a já bych se přiznal, teda těch atrakcí je tady celkem ještě hodně. Takže mě tak trošičku napadlo, že bychom to mohli třeba i dneska katnout. A možná bychom mohli pokračovat příště, protože to bude asi ještě na díl s tímhletím tycoonem. A jako vůbec by mi to nevadilo. Takže... myslím si, že tady to asi momentálně teďko ukončíme, doufám, že vám to nevadí, že možná takhle jako ukončím, ale zase jako aspoň to nebude zase nějaký extra dlouhý. A uvidíme, jak to dopadne. Možná někdy teda jako příště v těch sexy plavkách. Takže jo, uvidíme se příště a zatím čus. Ahoj.